Jak vysoko se dá motocykl pověsit na plot? <laughs> Dost. Tady ty stránky se snažím naštěvovat, občas prostě, když člověk se nudí, jako, tak, tak, se podívám, pak stejně jsem zase jako protože se do, dozvím, jak jsem si za peníze autoklubu postavil barák a, a prostě takovýhle kedy. Pomalu každý závod je situace, kde by to nejradši všechno jako zapálilo a prostě už životě závody. Holka na motorce nebo klut na motorce? No tak oboji je špatně, no, <laughs> já. ale holka na motorce je hůř. <laughs> tak taky, já nevím, <laughs> jestli to nelíbí. Přátelé, moc vás zdravím u dalšího dílu podcastu Celiška v Apexu. Moje jméno je Eliška Coufalová a tohle je podcast o srdcových a srdečních lidech, který milují uh, segment motorsportu a motorky obecně. Mým dalším hostem je Jakub Smrš, bývalý motocyklový závodník a zároveň manažer týmu. Je to závodník, který jezdil MotoGP, VSBK a zároveň britské superbajky. Ahoj Kubo. Ahoj, Moc tě zdravím. A jedna první otázka, <laughs> která je z jiného soudku. Já jsem se tě chtěla hlavně zeptat, uh, jak vysoko se dá motocykl pověsit na plot? <laughs> Dost, dost. Asi narážíš na, na můj takový jako highlight, co se týče pádu, kdy, kdy jsem v Brenzeč pověsil motorku na plot, vlastně za plot, ještě z druhé strany. Mm -hmm. Což se, nevím, že by se to někomu někdy povedlo. Já jsem se toho jako nevšimla to, no. právě dě, dě u jiného. Jak vysoko to bylo? Protože já jsem si říkala, že už to tak dva, dva a půl metru to bude. To bylo, to bylo možná i víc, protože vím, že museli tam přijet s nějakou ještěrkou, aby to sundali. Nebo s nějakým jeřábem. A tam jako největší sranda byla to, že to bylo vlastně z druhé strany toho plotu. Ono to trefilo tu traverzu, která drží plot a přes ten plot se to otočilo jako na druhou stranu. Takže motorka byla vlastně jako ze strany vodiváku. Mm -hmm. Nechtěla bych říct, že jsi tady tím legendární, naopak, že jsi spíš legendární tím, a jakým způsobem jsi v motorsportu uspěl a, a uspí Spěš vlastně i teďka, co se týká manažer závodního týmu. Ale ty máš za sebou vlastně zkušenosti ze světových superbajků a zkušenosti z britských superbajků a zároveň i z MotoGP. Jaká z těchto disciplín, když to řeknu, nebo z tohletě odvojtví tě nejvíc bavila nebo nejvíc naplňovala? V první řadě teda musím říct MotoGP, tak pro ty, co neúplně to sledovali, tak byly to vlastně 125 250ky. Samotný MotoGP jsem jsem nejezdil, tam jenom vlastně jako byl jsem první, kdo na tom seděl při nějakým novinářském testu. Ale tohle byla jako skr era 125 250ky dvoutakty, což což prostě jsou strašně zajímavý motorky. A myslím si, že hodně lidem, hodně jezdcům to dneska chybí v nějakým jako rozvoji, vývoji. Dneska vlastně už jsou to tři, Moto2, pro ty zase to méně sledujou. A jaká éra? Každá, každá, měla svoje. No. 125, 250, to byl začátek mistrovství světa, takže to bylo taky to o tom se prosadit, což, což nestálo úplně málo peněz. A, pak a vlastně. určitě málo energie z tvé strany, nebo ze strany i tvých rodičů. Tak, a... tak, a <laughs> a <stědčí. laughs> hodně energie. Tam, tam jsem bohužel nikdy nebyl v nějakém úplně jako top týmu, takže tam to bylo takové bojování obody. Nejlepší umístění ve 125. jsem byl myslím pátý na vodě v Holandsku a ve 250. asi šestý nebo sedmý někde a celkově myslím desátý, desátý, dvanáctý, nevím. A pak vlastně přišly superbajky, kde první sezona byla složitá. Bylo to v týmu, který zaprvé jako chtěl hodně peněz. Navíc technicky prostě tam jako nic nefungovalo, to byly pomalu dva motory rozbitý nebo tři motory za víkend. Mm -hmm. Ale i tak to byla hodně přínosná sezona, protože díky tomu si mě vyhlídli. A vlastně od roku, to bylo 2007, a od roku 2008 až do roku 2012 jsem díky tady té sezóně jezdil mistrovství Superbike, kde jsem nemusel nikam nosit peníze, kde jsem dostával výplatu a, a to byla taková ta asi jako nejúspěšnější hra, kde byl nějaký stupně vítězů a tak dále. A, a to je zrovna ten moment, kdy si člověk říká, že to je dream job? Jo, určitě a, a jestli si něčeho vážím, tak byť jsem třeba mistrovství se tam nevyhrál žádný závod, vždycky to bylo druhý, třetí místo, tak čeho si vážím nejvíc a, a myslím si, že, že, to je velká rarita v Čechách, že vlastně jsem jezdil závody, dostal jsem za to zaplaceno, nikam se nenosil peníze a takhle jsem se tam udržel jako spoustu let. Takže to je pro mě takový jako osobně takový malý vítězství, ale samozřejmě to, to světové mi chybí na rozdíl od jiných kluků u nás. A pak vlastně superbajky v Anglii, British Superbike, což bylo hodně složitý, byla to jako skvělá, byla to skvělá éra, protože uh, je to skvělý závodění, skvělý, uh, skvělá, skvělá zkušenost, atmosféra, skvělá zkušenost. zkušenost. Na druhou stranu, v uh, British Superbike, si myslím, že je o hodně těžší než ve uh, World Superbike. Mm -hmm. Čím to? Zkus nám to uh, přiblížit, protože to... spousta lidí samozřejmě sleduje světové superbike, protože ví, že existují, ale ty britský mnoha, mnohokrát mají spíš upozadí, že to tak jako neberou jako prestižní. Ale mm, naopak ta výkonnost je tam dost rozdílná, ne? Co je to, tam... Vzpokládám? Je to, je to úplně jiný. Je to hmm. prostě, byť, byť jsou to superbajky, takže ty motorky jsou na, na podobném základě, tak v British Superbike za prvý jsou úplně jiný tratě. Tam je strašně málo těch takových normálních tratí, na kterých my jsme tady v Evropě vyrostli. Jsou tam tratě jako Alton Park, Cadwell Park, Brands Edge, kde prostě samý horizonty... – Úzký u, u, tratě, úzký, mnoho závodnících se tam vejít. – Tak, a teď. tak. Je to hodně těžký a potom vlastně je tam strašně omezená elektronika, hmm. takže jede se tam bez bez kontroly trakce, bez, bez antivílí a bez těchto věcí. Je to taková ta surová motorka, to jak byla jako su, surový za superbike. Tak. dob. Je to superbike, který výkonově je na tom stejně jako ve světě, takže to má prostě 240, 250 koní, ale bez kontroly trakce. A poslední věc, která tam je, která to taky hodně srovnává, že tam máš prostě na výběr dvě směsi gum. Mm -hmm. Zatímco v superbajkách třeba jich, já nevím, pět, byť třeba se jezdí jedna, dvě, tak tam jsme měli vlastně SC0, SC1 a jako na mm -hmm. Takže buď člověk se na jistu, že si dal, dal SC1, prostě věděl, že malinko pomalejíc, že ten závod dojede a pak jako SC0 a, a modlil se, že ten závod dojede. – Jestli mu neroztečou pneumatiky <laughs> pod tak, ním a jestli tak, vydrží vůbec. – Takže v tomhle se to strašně srovnává a, a prostě jsou tam jako hrozně kvalitní závodníci, protože když se podíváš na World Superbike, tak uh, všichni… S, Top jezdci, uh, ať to byl kdysi, ať to byl Baileys, mm -hmm. uh, Tousland, uh, Johnny, Johnny Ray, Sykes, Chess Davies a tak dále, tak všichni vyšli jako z British Superbike. A teď třeba je vidět to, že se Sykes vrátil, Sykes a Haslam se vrátili do to British tí, Superbike, mh. už teda jako nejsou nejmladší, už si myslím, že že mají asi nejlepší léta za sebou, ale jako neexcelují tam. Myslíš, jo? A věkově nejmladší anebo jízdně? Že už nejsou jako vlastně ty, ty jsou, generace. jsou, Malinko, malinko mladší než já, takže prostě pozdních 30. <laughs> takže jako už, už samozřejmě nejsou jako ty uh, kluci, kteří jsou mezi 20 a 30 rokama. A, ale prostě člověk by čekal, že tam přijde Sykes, bývalý mistr světa Haslam, uh, že, že, jim vypálí x, rybník a... uh, stupních vítězů ve World Superbike a, a budou tam prostě vepředu. A teď myslím, že Haslamovi se v Alton Parku povedlo dojet na bednu, ale jinak jsou tam prostě třeba kolem desítky, možná hůř. No. Takže ty jsi měl víceméně radši takovou tu surovou motorku, která, kterou jsi musel načíst sám a nepomáhali ti asistenti? Uh, měl jsem to radši, protože za mě i v superbajkách, byť už jsme měli, myslím o 2008, tak už jsme měli kontrolu trakce a tady, tady, ty, tady ty věci, tak uh, tehdy to bylo ještě jako v samých začátcích, takže ta kontrola trakce byla jako strašně jednoduchá. Já jsem třeba vždycky jako ji používal relativně málo a šel jsem jako, šel jsem takou cestou, že v průběhu závodu, když byla světá guma, tak jsem si vlastně dával ještě furt míň a míň. Mm -hmm. a, uh, jako motorka, co se týče, co se týče právě tady těch věcí, tak jsem měl vždycky radši třeba v té Anglii bez té kontroly trakce, to jsem si užíval víc, ale samozřejmě jako je, to, je to, těžký a ještě navíc na těch tratích, jak jsem říkal, no, Alton Park, Advel Park a, a, a těhle, těhle, jako... Tě, britských okruzích. <laughs> Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. Teď jsme začali tou největší topkou, když to tak řeknu, co si vlastně jezdil, ale ten, ten základ, který si měl, tak si měl od svého taťky, stejně jako tvůj brácha uh, Matěj. Mm -hmm. Který, který, jste vlastně vyrůstali na té motorce, když to řeknu, měli jste k tomu velice blízko. Tvůj první závod byl tuším ve 12 letech, je to tak? Jo. Ale kdy se posadil poprvé v životě na motorku, kdy jsi řekl a uvědomoval jsi to, že to je zrovna ta motorka, že to bude pro tebe ta největší láska? Já si myslím, že poprvé na motorce jsem měl někdy třeba v sedmi, osmi letech, což jako v dnešní době úplně je úplně nemyslitelné. později, už... Protože já vídám dvou a půl tak, lety tak, děti. to, už je, to už je dneska nemyslitelný. <laughs> Vlastně začalo to tak, že táta kdysi jezdil ještě za komunistů, pak po revoluci, pak vlastně začal pořádat závody mistrovství republiky v Českých Budějovicích. A v Českých Budějovicích vzniknul, tehdy se to jmenoval první motosport klub České Budějovice, mm. a kde vlastně jsme jako přišli do styku s motorkama. Byť už předtím jsme měli nějakého předělaného pioníra, prostě jako byli jsme na luce. Ještě předtím, než tohle začalo, tak já jsem vlastně jezdil do Plzně na plochu dráhu a tam jsem ještě nemohl závodit, takže jsem jenom jezdil uh, trénovat. Mm. a, a pak vlastně začaly silnější motorky, padesátky, ne, nejsou to ty klasické minibajky, jak jsou dneska, ale jsou to prostě větší motorky už jako třeba o velikosti tehdejší 125, ale s padesátkovým motorem. A vlastně takhle, takhle, začala moje závodní kariéra ve 12 letech. A ta láska už přišla vlastně, když jsi na to poprvé sedl v těch sedmi letech, anebo ta láska už přicházela ve chvíli, kdy jsi viděl tu motorku v garáži a vyrůstal si vlastně v prostředí a ty, ty vůně toho benzínu a těch motorů a všeho možného, protože od toho taťky to musel určitě někde vnímat. Vnímal jsem to, ale byl jsem jako hrozně malý na to, abych jako mm -hmm. tomu nějakým způsobem fandil, ale pak samozřejmě už jsme se začali motat kolem motor, motorek, aut, že táta začínal vlastně, měl autoservis, lakovnu a takhle, mm -hmm. takže, takže furt jsme byli tady v tom prostředí. Ale paradoxně, jako já jsem jako z fotbalové rodiny, kdy, kdy táta hrál velice dobře fotbal, děda, děda hrál fotbal a byl fotbalový trenér. Já jsem hrál fotbal, který jsem občas proložil házenou a ve fotbale i docela jako se mi dařilo, ale pak prostě začaly motorky, fotbal už jsem hrál tak jako půl sezóny, když zrovna se nezávodilo a pak jedno dne jsem prostě jako přestal Bereš to vlastně ten fotbal nebo jakoukoliv jaký sport jako skvělou průpravu do tvý závodní kariéry. Ty si dělal ještě nějaký sport? případně běhal, nebo atletiku, gymnastiku, co jsi vlastně jsem, dělal jako děcko? Já jsem, tak tehdy, jako to nebylo jak dneska, bylo že úplně bylo, tisíce, tisíce kroužků. Já jsem hrál fotbal, Odmala pak jsem pak, protože jsme se přestěhovali, tak jsem začal házenou, Tak jsem hrál házenou, docela dost let. A vlastně pak jsem skončil zase u fotbalu. Mm -hmm. A tak to byly jako sporty, které jsem dělal jako, který jsem dělal jako full-time. A na kolena jsem si právě zranil. až <laughs> a na kolena jsem se na motorkách. No, takže teď mám nějakých pět operací kolen a teď mě to právě do, začíná dohánět. Mm -hmm. a, ty ostatní sporty už jsem začal potom jako v rámci přípravy. Takže potom, když jsem závodil na motorce, tak, tak, do toho přišlo nějaké běhání, cvičení. Ne úplně jako čistá gymnastika, ale samozřejmě nějaká jako gymnastická průprava musela taky být. A potom v pozdějším věku pak jsem začal hrát badminton a prostě jako Všechno možné. Já jsem vždycky jako mě bavilo, jako veškerý sport mě vždycky bavil. A pak vlastně jako úplně běhat, to jsem vždycky nesnášel, pak navíc zranění kolen. Tak uh... Běhat jsem začal víc až jako v posledních fázích uh, mého závodění. Uh -huh. A je to takový to klasický, když přejedeš na to závědiště, takže si ho proběhneš, aby si věděl, kde je uh, nájezd, aby si poznal vlastně tu trať jako takovou. Chodil z tohleto uh, dělat, běhal si na trati? Jo, jo, jo. Já pak, když jsem začal běhat, a to bylo jako částečně v rámci přípravy, uh -huh. a, ale i jakože, protože mi to chytlo jako koníček, tak já jsem běhal furt. Já jsem v podstatě jako přišel na závody, běžel jsem nevím, ve středu, ve tak před závodama, tak prostě jsem se proběhl 10-15 km. Před prvním tréninkem třeba 3-4, pak se odezdil první den, večer jsem si dělal další třeba 10 km. Já jsem byl schopný třeba za závodní víkend ještě k tomu jako naběhat 50 km. <laughs> a já Dyskonala jsem běhal v jako já, na jako na fyzičku, ne? Jo, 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 určitě. A mě a to robí, jako a hrozně a bavilo. Já jsem pak začal nějaký prostě jako závody běhat a maraton hmm. a ultramaraton a takovýhle. V jaký jsi fázi teďka, prosím? Uh, teď jsem ve fázi, že včera. Uh, no, teď právě to jako poslední rok je to bída, za prvý, uh, za prvý, jak jsem říkal, tak mě začaly jako dohánět zranění, takže já, co jsem skončil s závodem, tak jsem musel jít na operaci kolene, na nějakou, jako nějakou drobnou úpravu, Taková revitalizace revize, tvého. revize. A uh, teď vlastně posled, uh, v zimě jsem znovu začal hrát badminton, protože už jsem byl naštvaný, jako že nic nedělám, a tak to mě začalo zlobit koleno, začalo mi vypadávat koleno, takže teď jsem ve fázi, že se jako občas jdu proběhnout, teď mm -hmm. se to malinko zlepšilo, a uh, dcera začala chodit na atletiku, takže já jdu s ní a běhám si tam. <laughs> Takže teď jsem ve fázi, že jako naběhám skoro jako nic. Mm -hmm. teď ale třeba... Furt se udržeš nějaký z fyzické kondice, tak aby si minimálně, mohla fungovat. Víceméně, kdyby si přestal Čerpám úplně se. s fyzickou jako takovou, tak si myslíš, že se rozpadneš a že tě vlastně ta fyzická aktivita udržuje taky pohromadě? Uh, no spíš psychicky. psychicky. Protože já jsem, já jsem, vlastně jako fakt třeba dva, tři roky jako se šel občas proběhnout, ale strašně hmm. málo. A pak už jsem jako zjistil, že už prostě jako všechno mě štve a že jsem takový, no, to zní jako... Jako morous starý. To zní blbě, ne starý morous, ale už takový jako, já nevím, jak bych to nazval, jako, jako připadám jako vyhořelý a tohle. Jo. Tak jsem právě se znovu jako začal s tím badmintonem a teď jako občas proběhnout, ale málo, ale, ale furt se snažím něco trošku jako dělat ale už to samozřejmě jak má hodně, hodně jako daleko od nějaký přípravy. Kubo, kdyby si srovnal svoji vlastně závodní kariéru jako děcko, když si vlastně vstupoval do všech možných šampionátů nebo všech možných vlastně jako pohárů a kdyby jsi to srovnal s dnešní generací, když do toho vstupuje, je tam nějaký velký zásadní rozdíl oproti tomu, co si zažíval ty, samozřejmě chápu prostřednictvím techniky a, a co zažívají vlastně ty děcka teďka? Je to úplně jiný, nedá se to srovnávat, okay. protože je to, je to prostě 30 letý rozdíl a za nás to bylo tak, že vlastně motorku nějakou úplně začátcí, že jo, tak táta musel předělat pionýra do nějaké jakože jako krosky. Mm -hmm. Potom, když jsme začali závodit, tak všechno se dělalo své pomocí. Všechno, vlastně člověk jako na všechno si musel přijít sám. Jo, to nebylo, že dneska, dneska když běž mít, já nevím, 10, 12, 15 letého kluka, tak už jsou kolem prostě lidí, kteří můžou poradit, mm -hmm. který kteří můžou trénovat, ať je to u nás Smrš Academy, kde jsem já, a táta, brácha nějakým způsobem v rámci časových možností. Ať je, to, ať je to v Brně škola, že Michal Šembera, který tady u vás byl. A prostě jsou lidi, kteří si něčím prošli a kteří jsou schopni poradit. Do toho samozřejmě jsou jsou různé možnosti, co se týče jako fitness center, trenérů, který už taky ví, jak, jak by se člověk měl připravovat na motorky, ale za nás jako nebylo nic, to byl všechno pokusomil. A pak samozřejmě další věci, které se na to vážou, že dneska, dneska i ty kluci, kterým je 10, 12, což jako já v té době jsem začínal, tak tak už jedou tam už prostě starý, testovat že? do Španělska, mm -hmm. jedou, prostě mají, mají krosku, mají motár, mají oválku a prostě furt jako jezdí na motorce. že Za nás, uh, my jsme šli se prostě své na motokrosu. A pak už se jenom závodil. Mm -hmm. jo, takže ta doba je úplně jiná. My jsme prostě na všechno museli přijít sami jenom. A což není asi samozřejmě ani špatná varianta, protože přece jenom jako potom předávat ty zkušenosti i prostřednictvím vaší akademie nebo jakýchkoliv jiných, třeba i tvýho závodního týmu, Smrš Racing, která, která působí ve světových superbajkách, tak je poměrně jako dost důležitá i tenhle vklad, že jste si prošli všema možnýma disciplínama a to mám říct všema možnýma prostě prostředíma, hmm. aby vás to dokázalo formovat tak abyste dokázali veškeré informace předávat možná co nejlepším způsobem je to tak je to tak a, a, a na jednu stranu asi třeba a to je jako hypotéza kdybych možná měl ty možnosti, jako jsou dneska, že člověk by mohl začít dřív a, a mohl moh mít od útlího mládí prostě trenéry a fyzioterapeuty a, a všechny možné tréninkové motorky, tak tak třeba bych mohl být dneska mistr světa, sedět tady jako bývalý mistr světa, ale na druhou stranu víc si vážím toho, že člověk opravdu si musel projít všema těma, těma fázema prostě, kdy, kdy jsme pomalu jako prodávali doma motorky zahádaný doma dílnu, dílnu v obejváku a, a a pak samozřejmě jako přicházet si na ty věci na trati, přicházet si na to, jak člověk má trénovat, připravovat se. Hmm já si troufám tvrdit, že jako nejlíp uh, jsem na tom byl fyzicky, psychicky, prostě když už jsem pomalu končil kariéru, když jsem prostě závodil v Anglii a už jsem přesně věděl, jak mám trénovat. Mm. I, I, v tom věku, kdy už jsem se na tom vykašla třeba v 35, uh, když jsem viděl, že jako připravený jsem dostatečně, tak jsem měl prostě svého uh, trenéra na fyzičku a, a, troufám si říct, že v této době jsem byl úplně jako na, na vrcholu, co se týče připravenosti, protože prostě po těch, uh, po těch třeba 20 letech už jsem viděl, prostě, jak se to má dělat. Jezdila s váma mamka na závody, nebo to byly jenom taťka, který vás vlastně i trénoval, když to řeknu. Ne, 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 vůbec mamka ne. Ta možná se byla jednou, dvakrát někde podívat, ale vlastně... Snažila od, to od, od, asi hůř, ne, uh, Asi to moc neřešila, tak naši, uh, naši uh, odmala vlastně od nějakých mých třeba 6-7 let tak byly rozvinen, takže my jsme vyrůstali převážně s taťkou, takže, uh, takže hmm. mamka jako do motorek moc nezasahovala. A jak je to teďka tím, že vlastně ty máš dvě děti, máš holčičku, už, už, tři vlastně, ty jo. A budou někdy jezdit? Máš uh... to v plánu? No, nechtěl bych. <laughs> uh, ši, šimon, ten starší syn, mm -hmm. uh, tak tomu, tomu bude sedm a ten vlastně loni trénoval na motorce, mm -hmm. začal nějakým PVčku a to a docela jako dalo se na to dívat, nebylo to nebylo Jako to z tvýho pohledu, jo? Ne, no, no, nebylo to úplně jako beznadějný a to neříkám jako jako jeho táta, ale, mm -hmm. ale jako, že bylo vidět, že, že, že víc co na té motorce dělat. Ale pak měl jako, jako blbý pád a prostě ve mně se to nějak zlomilo pak vlastně to s tím uh, Dýnem měl jsem v Cherezu, pak do toho uh, Kuba. Tady u nás, rok no, šťastný a celý se to ve mně furt tak jako mixovalo, protože jsem, to bylo prostě jako, všiml nějaký bl, blbej pát jako na cvičišti, kdy prostě v, nevím, jestli zapomněl brzdinou, si přidal plyn nebo něco a prostě nechybělo moc, taky to nemuselo dopadnout úplně dobře. A, a, od té doby prostě už jako jsem si řekl, ne, on občas mm. jako, že by jako jezdil na motorce, ale převážně jako nechce, tak teď chodí, v obě děti chodí na skauta, mm. v obě děti chodí na atletiku a Šimon teď jako chodí na fotbal, což je jeho, jako to baví nejvíc. Na atletiku chodí, aby se naučil prostě nějaký, nějakým základům jako běhání a, a, a vše, všeobecnému Řeknu, pohybu, zaměření pohybu. A ACERA má jako prioritu uh, Jasmína, tak uh, ta má jako prioritu uh, Atletiku, mm -hmm. kde začala jako, nebo oba začaly relativně nedávno, ale jako je tam, je tam potenciál docela, takže uh, zítra nás čekají nějaký první závody, nějaký krajský přebor. A, Hezky, tak to držím palce. A tak uvidíme. No. jd devět, takže ještě v podstatě má třeba rok, dva roky času do nějaký ty úplně jako přípravky. Takže je to tak, že by si jim to úplně nezakázal, a kdyby náhodou za tobou přišli a řekli, hele tati, já chci prostě jezdit, já chci být jako ty a že by byl, ty bys byl ten vzor, protože přece jenom pro spoustu nejenom dětí, ale i dospělých lidí můžeš být jako vzor tím, co si dokázal, kam se dostal nebo jak si jezdil a jak se tam vlastně jako udržel nebo posunul. Tak třeba pro tvoje děti můžeš být vzorem a teď za tebou přijdou a začnou kymrat, hele tati, pořiď nám motorku, my chceme jezdit. Zakážeš jim to nebo je podporu? Podpořil bych je. Já se snažím, já jsem v tom byl vychovaný, prostě vedený jako ke sportu všeobecně a to sami se snažím i u dětí, vlastně úplně nejmladšímu synovi, tak tomu je pět měsíců, takže tam ještě máme čas, tam, tam nevíme, co bude. Ale uh, snažím se vést ke sportu a jedno, jestli mm -hmm. to je prostě, dcera chodila ještě na gymnastiku, takže prostě atletika, gymnastika, aby jako uměli všechno, protože uh, co si myslím, že je dobrý třeba, co vidím u sebe, jako všeobecně mojí generace, takže v podstatě člověk si může jako zasportovat cokoliv a nějakým způsobem prostě si umí zahrát fotbal, hokej, badminton, nevím, tenis, na nějaký úrovni jako to solidní nebo solidní. Že si to prostě zahraje nebo že, ten, že ten, sport může pěstovat. A to si myslím, že je jako dneska špatně, že, ta, jako že, se to strašně změnilo dobou. A dneska jako většina dětí, a nechci nikoho urazit, ale většina dětí jako je strašně omezená, co se týče pohybu a co se týče sportu. A jestli, jestli budu se jezdit dívat na fotbalové zápasy u Šimona, nebo jestli uh, Timotej bude jezdit na motorce, nebo jestli bude jezdit na, na atletické závody s Jasmínkou, tak uh, to je mi asi jedno. Mm -hmm. Chci, aby něco dělali, aby něco uměli. A uh, pro mě důležitější, než aby ve mně měli vzor, co se jako v motorkách, Moterek. tak aby měli jako všeobecný vzor jako, uh, ve sportu. A mm. celkově jako v, v, v životě. <laughs> tak to rozhodně rozumím a, a chápu. A je dobré podporovat ty děti, kteří chtějí nebo investovat do nich ten čas, aby se zlepšovali ze svých koordinačních a pohybových mm. dovedností mojemný motoriky a rozvíjeli vlastně, protože jim to bude hodit celý jejich život. Um, ty jsi um, měl raději teda světový nebo britský, britský závody. Každý, se radši pohyboval? Každý, každý měl svoje. Každý měl svoje. Uh, World Superbike samozřejmě jako, uh, to byl top, ale uh, potom už po nějakých letech už jsem toho jako začínal mít všeho dost, protože já, uh, já jsem sice jako extrovert a na druhou stranu já uh, nemám úplně rád jako moc lidi a, a nějaký takový ty padok show a tady ty. Takže když za tebou někdo přijde uh, vlastně do peruku, tak tě nemám oslovovat. Ne, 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 to ne, to ne, to je prostě jako součást toho a já jsem rád jako za lidi všechny, mm. uh, i kterými fandí, jsou prostě lidi, kterými fandí uh, x let od samých začátků, teď jeden z nich uh, kamarád Franta, který je ve věku mýho táty, tak s náma dokonce jde kamionem na závody Hezky. a prostě uh, vždycky, vždycky, jsem si strašně vážil lidí, který mě, podporovali, kterými mě, podporoval, který mě fandili, vždycky jsme byli jako v úzkém kontaktu, ale uh, spíš na těch závodech, takový ten jako mumraj kolem a já jsem to úplně jako já jsem nebyl takový ten, který byste užíval někam jako chodit a prostě tam podepisovat plagáty. Vždycky jsem měl radši jako svůj klid. A tohle už pak těch jako superbajkách bylo hodně, protože ono se to nezdá, já nevím, neviděl jsem ještě, nebo nevím, Oliver tady byl, že ho předpokládám, ale já jsem to ještě neviděl, neslyšel. On byl vlastně víceméně před vstupem na první testy do Barcelony, tak, tak, tak to bylo u nás. Takže on by to, nevím, jestli o tom mluvil, ale uh, on by to určitě potvrdil, že to není jenom o tom, že tam prostě jako přijedeš a závodíš, ale že tam prostě kolem je jako strašných povinností a, a různý focení a tiskovky a padok show a prostě X další věcí, které samozřejmě jsou nezbytnou součástí, ale, ale ne, ne, každý, ne, každý, si to úplně jako užívá, nebo ne každý to 100 jako miluje. A takže toho už bylo, jako já jsem byl Superbike 27, 28, od 2007 do 2012, takže hmm. měl jsem tam vlastně nějakých 150 závodů, což je jako co jako velký číslo, <laughs> takže tohle už jsem měl plný zuby. A pak do toho byly další věci, že potom jako o, nějaký týmy mi zůstal jako dlužit, dlužit peníze, což byla jako strašná suma potom. Mm -hmm. Takže uh, proto i nějak jako uh, přišel konec v uh, superbajkách a začali british superbike a tam jsem si to užíval zase úplně jako v jiném duchu. By to bylo jako složitější, náročnější. Prostě já jsem lítal každý 14 dní nebo jednou do měsíce, dvakrát do měsíce, jak Nežil to vyšlo. Jsi tam, ale... Ne, ne, ne. Já jsem lítal do Anglie, což samozřejmě jako ne ani tak časově náročný, ale je to prostě není to úplně jednoduchý. Tam jsem v podstatě byl jako téměř furt sám. Mm -hmm. Jo, že to nebylo jako tady, kde máme, kde máme tým a furt tam je jako spoustu Čechů v padoku World Superbike, takže tam jako nebyl nikdo, pak teda rok, rok, dva tam se pohyboval brácha, tak to bylo super, jsme tam byli spolu. A, ale tam to bylo jiný. Prostě tam, tam je strašně velká fanouškovská základna. Ty lidi jsou tam jako trošku jiný. Je vidět, že to je jako národní šampionát, že tam hmm. je jako furt je ještě taková ta jako stará škola, co se týče lidí a to závodění. Takže tam je to malinko uvolněnější, ale zase na druhou stranu to bylo složitější na trati, protože je úplně jiný okruh. Teď samozřejmě já jsem přišel ze světa, tak všichni čekali Bůh více. A, a jednoduchý to nebylo. Takže každý měl svoje. Hmm v tom britském superbajku jste se potkali s tím bráchou a s Matějem. Jaký to bylo? Bylo to dobrý, bylo to super. Závodit uh, s bráchou na my jsme, my jsme ale nakonec spolu nezávodili, protože brácha se zranil při prvních testech. Mm -hmm. Vlastně způsobil si nějaký krvácení do mozku a pak to myslím zkusil ještě jednou, ale my jsme se jako úplně moc nepotkali, že možná pár tréninků, jeden závodní víkend, dva, ale pak vlastně jsme spolu jeli v týmu, kdy on jel super štoky, já jsem měl superbajky a my jsme jako cestovali spolu, my jsme byli spolu v jako na závodech a toho, takže to bylo jako paráda, protože s bráchou máme si myslím jako ex extrémně extrémně dobrý vztah. A... Špičkovali jste se mezi sebou? Jo, to určitě, tak Takový jako přes držku si dáme, že na to přijde, <laughs> <laughs> nebo jsme si dali, když přece už nejsme nejmladší. Ale uh, to určitě, ale, ale troufám si říct, že jako, uh, asi je málo sourozenců, který mají spolu tak dobrý vztah jako my. Protože krom toho, že jsme jako sourozenci, tak jsme, troufám si říct, že zároveň jako nejlepší kámoši, takže, mm -hmm. uh, takže to bylo jako super tam být spolu. A vy jste měli, ty jsi měl 96 číslo. Uhum. A Matěj taky? Matěj měl potom 25, ale ono to, uh, vlastně ono to bylo tak, že uh, úplně první měl Matez 96, ještě když jezdil v roce nevím, 98, 99. Uhum. A ještě v letech, když jezdil 125, jak měl 96, to vzniklo nějakou úplně náhodou. A já jsem pak jezdil 125 mistrovství světa a vlastně jsem z nich přestupoval do 250. Uhum. Tam, tehdy, co jsem měl 18, taky náhodou, tak uh, ta byla obsazená. A já jsem si vybral 96, protože to měl brácha. A pak uh, nevím, jestli to bylo, protože jsme se měli pod jedné kategorii, nebo, nebo brácha nějak musel změnit číslo. To už fakt nevím, to už si nepamatuju. A brácha si vzal 25, protože mu bylo 25 let. A od té doby vlastně já měl 96 a Matez 25. Takže tím pádem ta 96 je tvoje nebo Mati? Uh, Taková společná, to máme všechno společné. tak to je zase no, fajn, ne, že tam není takový to špičkování ne, a konkurence. Ne, občas, když byste... občas, když jako na to přijde, tak samozřejmě, že jako 96 měl první a tohle, tak já mu řeknu, no, tak já ji zase proslavil, že jo. Takové takový, jako, takový hecování, ale. Takže společný číslo více. Jo, všechno je společné. I děti jsou v podstatě společné. Jo. No, to, my bydlíme z Brachu asi tak 70 metrů od sebe. Tak to nestane, tak, tak, Takže děti, daleko. ne, ne, ne. Tak děti občas ani nevíme, kde kdo zrovna, který budou spát a který se vrátí, který se nevrátí. No, takže... má kolik dětí? Ten má dvě, sedm uh, a jedenáct kluky, mm -hmm. a uh, já tři, dceři je devět, uh, Šimonovi šest, a mal, mal, malý, malý mu je málo, takže tam. Tam se ten, ještě tomu, tomu, tomu to ještě jedno. <laughs> – Čekáš, to, až to, to začne, začne mluvit, mluvit a pak tě to začne zajímat? Ne, to, to, ne, to mě zajímá jako uh, extrémně, to mě zajímá jako hodně, ale, ale ten samozřejmě ještě <laughs> není tady v té bandě. Takže ty děti jsou jako věkově relativně spolu a spolu mm -hmm. taky dobře vycházejí, takže ty furt někde lítají. A, mm -hmm. Takže a... to bude dobrá tlupa, až Jo, až jo, to už, teď, to, už je teď, to, už, to už je teď. Já to občas říkám, že lepší jako ten barák zbourat a znovu postavit, než to uklízet po nich. <laughs> tak to vodli froješ k bráchovi vedle a teprve potom můžete uklízet, ne? No, Ať tak oni, to oni fakt jako cestují. Oni jsou jako chvíli u nás, chvíli u nich a furt někde cestují. Pak třeba o nich nevíme dvě hodiny, to jsou někde po vesnici lítali. Takže je to, takový, je to taková, jako, jak to bývalo za nás, no, za což jsem strašně rád, že. Taky, že, že, člověk děti leze jsou po prostě, stromech, no, a jsou, se v hlíně. Tak, a... že jsou venku, sice jako furt a nevíme o nich občas, mm -hmm. ani kde jsou, ale, ale prostě mají pohyb. A... Dostaneme se zpátky na závodiště a já jsem se tě chtěla zeptat, jestli vzpomeneš na nějakou takovou zajímavou historku z jakýhokoliv závodiště světa, který ti utkvělo na paměti. Teďka, když se tě zeptám první věc, která ti utkvěla ze závodní kariéry. To je vždycky, to je vždycky náročná otázka, tohle jako těch, těch příhod je strašně moc, ale nevím, jestli jsou úplně jako zajímavý. Jako jejich je hrozně moc, ne, ne všechny jsou třeba publikovatelný. Ale tak třeba zrovna ty jsme ne, hrozně ne, ne, chtěli. <laughs> ale uh, jedna příhoda, kterou jako říkám rád a s humorem, bylo na Nürburgringu, kde jsme jeli 2011 mm -hmm. nebo 12, 12 možná. To je jedno. A jeli jsme závod na vodě. A vlastně na netbulingu je první zatáčka pravá, takový vracák, a pak se jde do takového zase, do takové zatáčky. A když se vyjíždí z toho pravého vracáku, prvního, tak tam naproti byly hned obytňáky. Staly obytňáky. A jeden z těch obytňáků byl můj. A teď ono začalo pršet, no, ono začalo myslím na Gridu pršet, tak se všechno předělalo na vodu, že ho, začal, začal závod na vodě a pršel čím dál víc, čím dál víc. Když předběhnu, tak ten závod skončil tím, že se nakonec jako, uh, ukončil předčasně, protože uh, tomu dešti bylo normálně? tak strašně jako vody, že, že třeba spadlo pět lidí za jedno kolo. Takže závod dopadl dobře, já jsem, byl, já jsem byl třetí, ale já jsem se celý, uh, celý závod, když jsem vyjížděl z té první zatáčky, jak jsem se díval na ten můj obytě, kde byl otevřený nahoře vikýř. A ne, ne. jak do toho prší do toho byt Takže, se Takže já celý závod jsem prostě přemýšlel nad tím, jak tam bude mokro. To. Což pak, když jsem někomu jako říkal, prostě těm lidem, co tam byli se mnou o tohle, tak, tak když jsem jako jim to vyprávil, tak ty si myslel, že jsem padl na hlavu, že tady jedu závod mistrovství světa, se Mistrství světa, že na třetím místě, na, na bedně a koukám se, prostě celý závod, jak mi prší do byt nějako, No, Takže to byl takový vtipný příběh a já jsem přijel po tom závodě, že oni to, oni to ukončili dřív přijel jsem do toho park fermé, že jo, tak tam všichni háseli a já první co, tak říkám, hele, jako dobrý třetí, ale je to, v, je to v prdeli, v obytně nějak... potopat. <laughs> a byla nebo nebyla? No, nebylo tak hrozný, bylo Aha. tam jako mokro, ale nebylo tak hrozný. To nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu Apexu a Stropcast nezapomeň nás Měl jsi štěstí na lidi ve své závodní kariéře, respektive jako celý svůj život, protože přece jenom v těch týmech je to hodně náročné, aby si měl správný mechaniky, správný jako lidi okolo sebe, manažery a tak dále. Byli tam při tvý kariéře nikdo, a který, a který tě držel nad vodou? Určitě. <laughs> tak jako samozřejmě musím začít od rodiny. Mm -hmm. Takže táta tá, tá, brácha, bez kterých asi nebo ani jeden bychom tady bez, bez té trojky naší nezávodili a dneska tady možná nebyli. A, a pak určitě to byl v samých začátcích a, pan Staša a pan Hanuš, mm -hmm. protože pan Staša a, ze Strakoně, že jeho Čech taky, tak. A, tak o mě věděl, když jsem závodil právě na těch 50 tak mě doporučil panu Hanušovi, mm -hmm. který, měl tým, který měl tým ve 125 A s tím jsme právě začali jako potom 125 mistrovství republiky, mistrovství Německa, mistrovství Evropy a najednou jsem byl více mistr Evropy, než jsem jako zjistil, co se děje a šel jsem jezdit svět. Pak vlastně první rok ve světě byl s panem Hanušem, tak to byly takový ty úplně jako a pak bylo jako hodně, hodně lidí, kteří se se mnou táhli buď jako celou kariéru, a nebo táhli, to jsem řekl blbě, který se mnou byli celou kariéru, anebo třeba nějakou jako významnou část, bez kterých bych taky asi se někde třeba zasek, nebo bez kterých by to nešlo tak dobře. A těch je, těch je strašná spousta. <laughs> a pak samozřejmě byli lidi, který, jako, na který jsem úplně štěstí neměl, ale zase, zase si myslím, že I ty to ty dokázali posunout. I, I ty mě posunuli, a, a bylo jako hodněkrát v kariéře, kdy už jsem si říkal, jo, tak to je prostě to je jako špatně všechno. A, a dál už to nepůjde a tohle. A pak jsem zjistil, že všechno je k něčemu dobrý, stejně jako v životě. Taky, taky jsem stalo spoustu věcí, které jsem si myslel, jak jsou špatně a nakonec jsem za ně rád. Takže to mě svým způsobem taky pomohlo, taky posunulo. A těch lidí, nevím, já jsem většinou, většinou ze, všema, ze všema týmama, kterými jsem prošel, tak jako nakonec, to, nakonec, ať to dopadlo jakoliv, tak prostě spolu nemáme úplně nějaký zásadní problém. A troufám si říct, že většinu těch lidí z týmu, kde jsem byl, tak, tak prostě se z nás stali jako dobrý přátelé. A asi jsem nebyl z těch jezdců, který jako kudy prošli, tam tráva neroste. to si můžeme A... zeptat pod videem, třeba divákům. Určitě, taky. určitě. A vlastně třeba tým, co jsem, byl, co jsem byl ty poslední roky v Anglii, PR mm. Racing, tak tam vlastně do, do dneška jsme v kontaktu, mm. jakým způsobem spolupracujeme. Když se jde v Anglii, tak prostě oni nás naštíví. Ten syn majitele, který se mi staral o, o nastavení elektroniky, o tohle, tak ten s náma byl i jako s mým týmem, jako na, na výpomoc. Dokonce mi nabízeli nějakou jako práci u nich v tým. Tímu. Takže většina těch týmů, většina těch týmů jako a většina těch lidí, tak jsme furt jako v kontaktu. Zůstávali ti v životě jo, a zůstávají určitě, dále. Určitě. Pak je třeba jeden z těch jako významnějších, tak co byl nějaký ten můj že mechanik, uh -huh. kručí v, v, roce 2012 ve World Superbike, tak ten vlastně byl pak léta u Dovicio, za teď je u Bastianiniho, tak s tím jsme furt jako v kontaktu. Jo, takže většina těch, většina těch jako důležitých, významných lidí, tak, tak furt jako jsme, v kontaktu a furt... mm -hmm. uh, furt, uh, Špičkujete se navzájem a ne, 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 ale, ale jako vzájemně se sledujeme a, a každý dělá samozřejmě něco jiného a, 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 víme o sobě. Kubo, ty jsi měl určitě ve své závodní kariéře nějaký sen, nějaký velký, kam si to chtěl dotáhnout, co byla tvoje a co byla vlastně tvoje nějaká meta, a kam se chtěl posunout? Byly to ty GPčka 125, byly to superbiky, co, co byl vlastně ten tvůj největší sen jako děcko? No, – Tohle je otázka, kterou jsem asi možná ani nikdy nedostal. Já popravdě nevím, protože ono, jak jsem říkal o té éře, která v podstatě za nás byla jiná, tak já jsem začal nějakým způsobem jako zábava, prostě jezdit na mm -hmm. motorce na padesátkách, najednou jsem první dva roky toho šampionátu v těch padesátkách jsem vyhrál. Šel jsem právě díky panu Stašovi a Jarku Hanušovi tak do, do 125. Tam najednou prostě druhý rok jsem byl mistr republiky, třetí rok jsem vyhrál jsem mězděl na body v Evropě, vyhrál jsem závod mistrovství Německa, mm. a čtvrtý rok jsem byl vícemistr Evropy, jo, takže to všechno, všechno tak jako strašně sama. jako rychle, mm -hmm. že já jsem ani nestihl mít jako nějaký sen jako a plány. A teď samozřejmě <laughs> to bylo ovlivněn financema, že ty začátky jsou prostě těžký. Byť jak jsem říkal, jsem měl štěstí, že jsem pak dokázal jako si závoděním vydělávat, tak tak ty začátky samozřejmě jsou furt jako to je život na hraně, že jo, prostě někdo, někdo to zaplatit musí. Takže jsem nevěděl, co bude, pak 125, -ky, 250, ky pak uh, era 250 skončila nějakým způsobem. A teď už zase, jako už jsem říkal, no, tak dobrý konec nic. Pak najednou superbajky, takže zase jako superbajky, kde v podstatě jako nic se nečekalo a najednou prostě do, do dvou let jsem jezdil lepředu v superbajkách. Takže já jsem jako nestihl úplně mít nějaký plány. Já než jsem stihnul mít nějaký plány, tak, tak, tak prostě vlastně vždycky bylo se ta, to... Tak bylo hotovo, bylo hotovo, takže furt se to někam odvíjelo jako samo. A, a já jsem vždycky jako žil spíš tak jako přítomností, takže mm -hmm. nevím ani. A jaký máš sen teďka? Je tam nějaká meta, je, je, kam je. by se chtěl dostat, posunout? Je meta a to říkám vždycky, jakože teď mám svůj tým, tak já na to mám vždycky jako jednoduchou odpověď, která je upřímná, že jak jsem říkal někdy v samém začátku, tak mě se nepovedlo někdy vyhrát závod mistrovství světa. Párkrát jsem byl jako hodně, hodně blízko, ale vždycky z nějakého prostě důvodu se to nepovedlo. A v podstatě já si to chci splnit teď. Mm -hmm. jako, prostřednictvím, těch kluků, který máš ve svém týmu. Prostřednictvím svého týmu. Takže Dělám proto všechno, nebo jako celý tým samozřejmě, mm -hmm. protože bez těch, bez těch bez toho jako úžasného týmu, bez, bez těch lidí kolem sebe a bez jako nadále rodiny, tak tak by jako to nebyl schopný. a uh, Třeba se to povede, no, doufám. Už ty máš, nejsme daleko. <laughs> jo, ty máš vlastně tým Superbikeový v Smrsh Racing se jmenuje? A Kolec Smrsh Racing. Jak ještě? Racing a Kolec Smrsh Racing, to teď vlastně to. druhý rok jako oficiální název. A v tomhle týmu kolik závodníků se už vystřídalo? <laughs> Spousta. Spočítáš? Uh, no, na no to tohle to spočítám, to vím samozřejmě. No, protože naprosto samozřejmě přesně. potřebuješ se dostat k tomu titulu, že? tak je mi jasný, že já, tam já. potřebuje člověk nějakým způsobem uh, to i generovat a pracovat na to. Uh, já když to řeknu kolem a kolem, tak celý tým vznikl úplně náhodou. Já jsem měl jít vlastně, když jsem skončil 2018 závodit, tak, hmm. uh, tak jsem byl v jednání s firmou Bitubo, Pérování, a měl jsem dělat technika do. Do, do, Bituba, jakože podvozek a tohle. Takový to, jak jsem tam s těma deskama, furt něčím točí někam. Něco protože a mě jako technika byla od blízká, takže táta i mě ved k tomu, prostě, mm. že už když jsem jezdil na 125, tak jsem se musel umět postarat o svůj motorku a, a být na to nemám žádné školy tohle, tak si troufám říct, že jsem jako velice, velice dobrý mechanik, to zní jako na machromaně. <laughs> A uh, takže jsem měl dělat tohle a pak náhodou uh, jsme se někde, já myslím, že to byla v Valencii, když jsem byl s Filipem Salačem na, na tom juniorském mistrovství světa, tak uh, tak jsme se tam potkali s Joskou Kubíčkem, s Joskou Kubíčkem a uh, panem Šepkem, uh, Honzou Šepkem z Willi Race, kde vlastně figuroval další z vašich hostů Michal Šembra. A oni přemýšleli, co dál. Oni měli nějaké uh, nějaký aktivity nebo tým o dvojkách a co dál. A v tu dobu začínají třístovky strašně nahoru, a já jsem říkal, že to by možná byla cesta. Takže vlastně um, už tam, snad ten den nebo druhý den, tak uh, nějaká večeře, tam jsme si prostě dali dohromady nějaké čísla a tohle. A v podstatě uh, celý ten tým začal ve spolupráci s, s Honzou Šepkem za, za podpory nebo za pomoci uh, Josky Kubička. No, a za podpory Autoklubu, protože prvoplánově to mělo být jakože prostě na podporu českých jezdců, takže v podstatě první rok tam byli Oliver Koenig a Vojta Švarc. Ta sezona byla taková jako všelijaká, ale nějaký nějaký rozumný výsek tam byl. A 2000, uh, 2000, to bylo 2019, 2020. Uh, tam uh, byli další Češi, to jsme měli 300, to jsme měli vlastně jednoho Španěla mm -hmm. a potom uh, potom český kluky, uh, tam byl myslím Moty až... Matyáš Červenka, Jo, Matyáš Červenka, Míla Hřava. Míla Hřava. ten se blbě zranil a tím se nám tam pak jako střídali jezdci a prostě bylo to taky jako ta byla jako, dos, jako U nás se vlastně vystřídalo k dnešnímu dní 10 jezdců českých. Mm -hmm. V podstatě jsme jako obsadili nebo obsáhli veškerý, <laughs> veškerý náš národní potenciál. <laughs> někdy to bylo lepší, někdy to bylo horší. V podstatě mm -hmm. uh, uh, Teď by se dalo říct, že to je jako top, protože to, co předvádí teď Pětě Svoboda, tak, tak je jako úžasný. A dobře že se na to dívá a já věřím tomu, že to je jenom otázka času, kdy to prostě jako všechno sedne, jak má. Oliver, ten první rok, tak samozřejmě tam to bylo náročné, protože Oliver byl nový v kategorii, my jsme byli noví, mm. takže jako taky Vždyť ani, ani asi, ani z jedné strany to nebylo prostě jako stoprocentní, ale teď si doufám, říct, že jsme tým, prostě, který patří k těm nejlepším, má jedny z nejlepších motorek a je to vidět, že když prostě přijde dobrý Čech, tak, nebo dobrý jezdec všeobecně, tak, tak je to dobrý. Už i loni jsme měli dva Španěly, který prostě pravidelně jezdili vepředu. Takže takhle se to postupně vyvíjelo, jestů se vystřídalo, když opomenu Čechy, tak um, další tři španělové, jedna australanka, takže mm. třeba jako 15-16 jezdců se tam vystřídalo. A uh, proto řekl jsem celý ten příběh, protože uh, vidím spoustu jako názorů tohle jak tým za, za peníze autoklubu a prostě jdou tam španělský jezdci, mm. ale je to jednoduchý. Já jako, já jsem člověk, který řekne, co si myslí, a my jsme vystřídali 10 českých jezdců a a víceméně už není. V podstatě co. Jako, byť ty kluky všechny mám strašně rád. Uh, nikdy jsme neměli žádný problém jako mm. lidský, tak, uh, tak prostě jako my jsme většinou se pohybovali někde třeba kolem jako 20., když dobře, ale spíš 30. 40. a 50. místa. Jo. Takže prostě, uh, je třeba si uvědomit, nebo teď můžu říct říci tady, že prostě celý tým je můj čistě soukromý projekt. Není to, není to, jak si někdo myslí, prostě za peníze, za peníze autoklubu. A, a já, pokud chci, aby to dál fungovalo, tak musíme mít výsledky. Mm -hmm. A když nebudeme mít výsledky, tak se těžko najdou lidi, kteří to budou podporovat, aby jsme mohli jako pokračovat dál. Takže proto já jsem nějakým pozvolným způsobem přišel prostě na španělský jezce, protože přišli španělský jezdci, a najednou prostě my jsme jezdili jako pravidelně na body třeba. Že? Mm -hmm. A do té doby jako jsme měli problém jako se kvalifikovat. Jiná Takže motivace, že říkám, mám, mám všechny ty kluky, co, co u nás byly, tak mám je rád. Některý asi možná kdyby byl jako větší prostor byly jiné možnosti finanční a tak dále, tak, tak třeba by se dostali do stádia, že, že by mohli jezdit mm -hmm. na body nevím, ve předu. A, ale teď je vidět, že prostě uh, jako tým na to máme, motorky na to mají a teď vlastně uh, máme štěstí na, na, na Peťu, který uh, po dlouhé době prostě jako nám jako Čech dělá radost. Mm -hmm. A jak jsem říkal, dobře se na to dívá. No. Takže, takže to je jenom, jako, abych celý ten příběh řekl, jak to je. Ne, to je super, si, protože tyhle někdo... informace se třeba nedostane spousta diváků a to, co si člověk dokáže přečíst, tak bývá někdy útržkovité a dokáže si z toho vytvořit svůj vlastní příběh. Ale jo. když to slyší z úst člověka, který opravdu v tom je a, a řekne ten svůj názor, tak je to daleko cenější, hmm. rozhodně za mě. On to, tady, on to tady zmínil, protože to byl jeden jediný podcast váš, který jsem viděl celý. <laughs> ano, a <laughs> tak, to tady, to tak to tady zmínil hombre, uh, Ondra Kocůrek, uh, že ho ten narazil na tyhle prostě mm -hmm. různý fóra. Já jako já třeba, když jsem závodil, tak já poslední rok, já jsem vůbec nechodil na tyhle stránky, protože já jsem, já jsem uh, byl znechucený tak ten jezdec musí být i psychicky nějakým to, je způsobem to... vyrovnaný a přece tohle si nechceš číst. Nechceš, nechceš a, a ono ti to jako nic nedá. Když člověk na to má naturu, tak ho to zdravě jako nasere, že si řekne, no dobrý, tak já jim ukážu, ale stejně mm -hmm. jako vždycky na té trati odvedeš, jako co můžeš. A ať, ať to je, když budu, když šáhnu jako do historie, tak Kaja Abraham, Kuba Kornfeil, Filip Salač, já, brácha, X, X jako dalších, Ondra je, tak prostě měli jsme X jezdců, kteří nějakým způsobem prostě uh, nějak jezdili, něco dokázali. Uh, a pak tady těm lidem je to jako špatný. Já vždycky mm -hmm. říkám takový, jako že prostě, já kdybych sám sobě nedal kolo, tak stejně oni nebudou spokojený. A jsem zvedavý, co budu dělat třeba jako za pár let, jo. protože ať je to jak chce, tak byť já jsem třeba nevyhrál žádný závod, tak jsem byl pětkrát nastupní vítězů v Superbike, jednou v Endurance, Karel Abraham vyhrál závod, Lukáš Pešek a x dalších prostě bylo nějakým Kaja způsobem. Hanika, který teď... Kaja Hanika, na to jsem zapomněl, se omlouvám, spoustu jako úspěšných jezdců. A když těmhle lidem je to málo, tak uh, nevím, co budu dělat, protože ať je to, jak chce, tak uh, nechci si fandit a, a to platí i pro ty ostatní kluky, tak jsou to výsledky, které nevíme, jestli se budou třeba opakovat v dalších pěti, deseti letech. Že? Já myslím, že bychom měli být vděční, že jsme. to za to, co jsme děli, měli, aspoň. takže, uh, takže já tady prostě tady ty stránky se snažím naštěvovat. Občas prostě, když člověk se nudí, jako, tak, tak se podívám, pak stejně jsem zase jako znechucený, protože se do, dozvím, jak jsem si za peníze autoklubu postavil barák a, a prostě takovýhle kejdy a, a tým, do kterého autoklub a nebo kdo prostě sype miliony a, a, my, nemáme, my nemáme prostě český jezdce, ale ty lidi si musí uvědomit, že za prvý tady, jak jsem říkal, je to čistě můj soukromý projekt, to se klidně můžu podívat na justici, že prostě Czech Talent Team SRO je, je firma, která, je, já jsem 100% vlastník, takže já, a to je firma, která provozuje závodní tým, hmm. takže já jsem ten, který jako kolikrát se prostě budí v noci, aby jsme měli za co jezdit na závody. A hmm. uh, uvidíme, no. Prostě já, jak jsem říkal, vracím se k tomu, a to je jako hlavní myšlenka tady toho tématu, uh, já potřebuji úspěchy v týmu, aby byli lidi, kteří budou stát při nás a který nás budou podporovat, protože bez nich to nejde a bez nich si jako nebudeme všichni, ať jsou to jezdci, ať je to tým, ať jsem to já, ať, ať jsou to partneři, tak bez těch si prostě nebudeme plnit. Přece jo, nějaký a... ten cíl a sen, do kterého se chceš dostat, a nebo chceš dostat i ty další tak. jiný lidi, který kolem sebe máš. A bez těchto lidí, bez těchto lidí prostě, kterých jako spousta, tak ať je to třeba plásnou generální partner a kolej, ať jsou to firmy, které nás dlouhodobě mm -hmm. podporují, jako mě už, když jsem závodil, ať je to, ať je to blugara ať je to prostě jakýkoliv technický partner, teď tady můžu jmenovat, že jo, prostě ČZ, řetězy, brisk, svíčky, mm -hmm. RP, vejfuky, sebi moto, kapoty a tak dále, a tak dále, těch lidí je prostě těch je lidí je právě, strašně že to moc. Každý, jako každý přispěl nějakým dílkem a ono a sice třístovky jsou si jako levní závodění, ale ono jako sezona ve dvou jezdcích jako třeba přijde na něco mezi sedmi až třeba devíti miliony, jo, což jako mm -hmm. Někde se vzít musí. Ne jako je úplně na, jako na zemi. No. Kolik Takže... stojí tak závodní víkend, když si to četl? To je, to je různý, protože samozřejmě záleží, záleží kam, kam se jede, ale, ale my, když třeba jedeme do Španělska, tak jenom prostě cesta cesta kamion, dodávka hmm. že lidma, letenky nebo já nevím tohle, uh, tak. Uh, tak... Jenom prostě tohle třeba, jsme kolem 100 tisíc, 150 tisíc, a to my jsme jako malý tým, že my nejsme dvorce který má dva kamiony. – Kolik máte lidí ve týmu? ať uh, se dostaneme k těm číslům? Máme, – Máme mě, potom máme dva crew chiefy, jednoho, jednoho Čecha Tomáše, jednoho francouze Meťua. Uh, pak jsou dva mechanici, uh, pak jsou dva mechanici, uh, jeden španěl letos, Mark, a Čech uh, Mišut, mm -hmm. se jmenuje Michal… Uh, <laughs> a, a, pak je vlastně Pepa, který je od nás buduje, který, který, má na starosti kamion, logistiku mm -hmm. a, a, vlastně je jako jediný se mnou, jako, řekněme, full time na dílně, když je třeba a pak si sebou vezem kuchaře, protože aby jsme, hmm. aby jsme měli prostě o nás dobře jíst. postaráno. No tak ono můžeme chodit do jiného týmu, ale zase je to, že prostě půjdeš do nějakého týmu, se najíst nám a tam prostě zaplatíš třeba 40-45 euro za osobu za den, že jo? a ono jako v 8-10 lidech, tak jako ty 4 Jsi dny jsou jako lik, likvidační. Ano. Nebo ne likvidační, ale můžeme radši to utratím za, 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 techniku, za motorky. A uh, pak většinou jede třeba jeden člověk jako pomoc s řízením kamenu, hmm. jak jsem říkal, teď sama do Estrulu prostě uh, kamarád Fanda, který byl kdysi jako jeden z těch skalních fanklubů, tak ten jede prostě s námi si udělat výlet, a protože s tím umí jezdit s kamionem. Takže, 10, takže nás je třeba, když vezmu jezdce zhruba... a tohle, tak je, nám je nás a třeba je. k deseti. Mm -hmm. A teď samozřejmě jako je třeba říct, že jako nikdo tam je, jako nejde na výlet, že jo, mm -hmm. zadarmo. Takže uh, já si trufám říct, že, že ten jako jeden výlet třeba na závody, tak když bych sečet startovní a, a cestu a mzdový náklady a nějaké prostě jídlo a tak dále a tak dále, teď do toho nesmí být moc spádu, tak, tak jsme někde třeba kolem nevím, 300 tisíc plus minus. To, možná a to, víc, se, to, jenom... jsou zrovna ty částky, které si člověk nedokáže ani moc jako uvědomit, že, že to není jenom, že se chodíte bavit a že chodíte jezdit na okruh, jakýkoliv ve světě no. a vlastně jenom cestujete, ale že zatím je práce a tvý bezesný noci, jestli vlastně jako na to budete mít, abyste mohli si plnit ten sen. Jo, tak je to je to jiný. Jako není to prostě, není to chodit do práce, není to chodit od práce do práce od rána do večera, že jo, prostě mm -hmm. je, je to strašně, se to liší, jak je sezona, není sezona. Jsou období, že prostě, kdybych tam byl 20 hodin denně, tak, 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 je to, je to tak je to málo. Protože, jak jsem říkal, prostě jenom já a Pepa jsme jako, řekněme, jako full time k dispozici, nebo full time, téměř full time a potom další kluci v podstatě jezdí jenom na závody s tím, že třeba před sezonou děláme jeden, dva, tři víkendy, kdy se setkáme všichni na dílně prostě a děláme motorky, jinak, jinak, to vlastně jako dělá, děláme většinu my s Pepou. A, a, pak samozřejmě jako člověk jde na závody, kde je to taková ta jako jednodušší část, když se mm -hmm. daří. A, a, pak samozřejmě zase se jde na novo, že přijde se domů, musí se doobědnat všechno, co se rozbilo, všechno, co došlo a, a tak dále. Takže uh, Někdy je, to, někdy je to, tak, že jako si můžu dovolit být jako třeba jenom dělat něco z domova, prostě vyřídit mm -hmm. nějaké jako věci a pak jako jsou Především, než se jako začíná sezona, tak, tak jsou prostě jako týdny, že opravdu jako člověk je tam od rána do, mm -hmm. pomalu. A, uh, Záleží, v jaké je to fázi, no. jaké je to fázi sezóny, ale tak jak jsem říkal, no, pak, pak jsou nějaký jako, takový ty, člověk přemýšlí, aby jako na všechno bylo, aby všechno jako fungovalo, aby jsme všechno měli, občas se jako člověk probudí, nebo, nebo i Pepa, nebo ostatní jako kluci a najednou si vzpomenou, prostě, hele, nám došlo tohle a, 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 nebo musíme zařídit tohle. Samozřejmě za ty roky už máme nějaký systém, že už všechno prostě jdeme online, nějaké tabulky, to tak na nic neměli zapomenout, furt se snažíme někam posouvat, ale, ale těch věcí je kopice. A pak, co právě nevidí tady ty jako optimisti z různých jako diskuzí a to taky ty jako nepřející, tak že zatím jsou i nějaké další věci, že prostě je to firma, která musí nějaký účetnictví, že jo, prostě a, a x, x, Uh, x uh, dalších jako starostí kolem. Teď například, jak, když jsem sem přijel, že, jak jsem říkal, něco musím řídit, tak mm. uh, žena moje uh, mi posílala prostě výpisy z banky, kde mi chybí nějaký účty, že, který musím dolžit účetní, což je jí se zase. <laughs> <laughs> takže uh, je jako to, těch věcí je, jako spousta. No? Něco pro, pro, něco, že jo? A obecně se říká, abych mohl mít opečku, musím mít na banány, takže samozřejmě ty starosti vůči tomu jsou veliký. A my se dostaneme takovým rychlým sčetům a tady otázkám. Ty si říkal, že jsi slyšel Ombreho, tedy Ondru Kocelka. samozřejmě jsi tam mohl všimnout, že jsem se ho ptala na různé otázky a na tebe to mám připravené taky. Jsme připraveni. Můžeš si vyt... připraven. si vybrat ze dvou, jenom jednu. Dobrá. Dobrá. Není problém. Kapota nebo naháč? Kapota. Trénink nebo závod? Trénink. Kvalifikační pneumatika nebo závodní pneumatika? Kvalifikační. v čem to je rozdílná? Já nevím, já jsem to měl... Přišla jako, lepší? Že jako, no, je, je, nebo to, že to, je byl to, jiný. Ten pocit, byl, že je bylo, to jiný, bylo to jako hmm. výjimečná věc. Jako dneska už, jak říkal Ondra, dneska už jako je to jiný, oni mají hmm. nějakou, já nevím, jak se to jmenuje, SC, SC SCQ, SCX, SC, SC. já nevím, jo. něco takového. Já už popravdě ani neznám ty směsi. Ale za nás to bylo výjimečné. Prostě to byla jedna kvalifikačka, nebo člověk měl dvě, že si jednu mohl zkusit nějakým volný tréninku a prostě jako jezdil se, jezdil se závodní guma a pak přišlo prostě jedno, zlato, jedno kolo nebo dvě kola, prostě kvalifikační guma <laughs> a mě vždycky, já jsem byl jako známý tím, že mě to vždycky šlo v kvalifikacích, takže to bylo taky jako výjimečný okamžik. No. Mm -hmm. Ale jinak jako já jsem rád jezdil na závodní gumách, prostě já jsem vždycky třeba druhou půlku závodu měl jako nejrychlejší občas jako z celého pole. A je to tak, že jsi šetřil tu pneumatiku, tak aby si na konci vlastně mohlo využít ty... Tý... Nešetřil, ale možná, možná, to bylo tím, že já jsem byl tak jako old jezdec, takže já jsem opravdu jako se nespolil na kontrolu trakce a uměl jsem jet tak, abych, abych jako ty, ty, gumy úplně jako nezatížil. Mm -hmm. a, a, já jsem měl vždycky, ze mě se dělal táta s srandu, že já jsem tak jako turbo lízlo, jo, že já jsem se musel jako ohřát a pak druhou půlku závodu <laughs> jsem, jsem teprve začal závodit. <laughs> Předzávodní nervozita nebo pozávodní oslova? Obojí. To, to nejde <laughs> Záleží v jaké fázi závodění. Ze začátku samozřejmě to byla jako nervozita, a pak když mm. už jsem se dostal do stádia, že už to bylo jako, už jsem pak chodil jak do práce na závody, co z zní blbě, teda, ale člověk se k tomu dostane, dostane po pár letech. Tak, tak už spíš ty po závodní slavě, ale teď... muselo být co slavit. Jako. A teďka jako manažer? Teď je to, teď je to všechno jako dohromady. A občas, slaví. občas, jo, slavi, jo, jo. to samozřejmě taky, ale, ale je třeba výsledek. Filip Island nebo Portimao? V i dobrý, jako hodně dobrý. Filip Island. Mm -hmm. Philip Island. To je tvoje nejmožná je to nejoblíbenější. To jsou jedny z nejoblíbenějších tratí, ale asi Filip Island, protože to je prostě jako úžasné místo. Jako to je prostě jest, jest jako nejkrásnější a nejlepší a prostě úplně top místo na, na závodění. Je, tak je to tak, že když si na to fakt vzpomeneš, tak máš husí kůži a říkáš si, že to je fakt dobrý. Je to dobrý, je to dobrý. Uh, myslím, že Ondra to říkal a to je prostě úžasné místo. Nejenom trať. Mm -hmm. Že to je jako, to je perfektní, ale i to všechno kolem, protože tam, tam prostě, jak nejsou moc dateli, tak se spí prostě v nějakých jako, guesthousech a všechno je tam prostě jako kousek, je tam krásně, to prostě, je to prostě fakt hezký místo. No. Mm -hmm. Brno nebo most? Most. 96 Matěj nebo 96 Kuba? Kuba. <laughs> <laughs> tak tohle bylo. Já si chci pozvat asi Matěje. <laughs> na závodě jako mechanik, nebo za závodě jako závodník? Mechanik už teď. Rodinný tým, nebo tovární tým? No, jako rodinný. Já si. Uh, můžu, že jo, můžu mít dodatek mm -hmm. k tomu. Jako samozřejmě dostat se do fáze nějakého továrního týmu, tak asi bylo dobrý, když to je dlouhá cesta, ale uh, já si jako zakládám na tom, aby ten tým byla rodina. Takže prostě uh, snažím se o to, aby tam byli lidi a jsou. Letos si myslím, že to je možná v naší historii jako nejlepší sezona, co se týče obsazení týmu. Uh, tak uh, zakládám si na tom, aby prostě všichni jako spolu tam fungovali perfektně, aby tam byla dobrá atmosféra, aby tam prostě nebyli lidi, kteří si nějakým způsobem vadí a nějaká ponorka. A troufám si říct, že teď jsme jako tým, který krom toho, že spolu je na závodech, tak spolu dokáže jít i prostě na pivo. Mm -hmm. A uh, vím, že když spolu budeme někde 14 dní ve Španělsku, tak se prostě nepozabíme nebude jako sebe menší problém. Já, když jsem si na tebe dělala přípravu a svědomit to, tak jsem se dozvěděla. <laughs> a ještě než jsme to tady propálil vlastně uh, před natáčením, tak jsem se dozvěděla, že máte takový buildingy každý večer a hrajete šipky. Jo, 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 ty jsme to posunuli do toho z level, protože samozřejmě člověk tam je na těch závodech, řekněme třeba pět dní, nebo teď, teď dokonce já nebo takhle, když vezmu Pepa, Pepa s Fandou kamionem vyráží v sobotu, že? protože mi mm -hmm. si lidi řeknou, jako, že závody jsou pátek, sobota, neděle, ale oni vyráží v sobotu, protože jdeme do Esterolu, což je 3000 km kilometrů no, možná Tuhle dál, sobotu no. Nebo respektive a závodíme týden tam další mm -hmm. o, o, o den dřív a vrátí se třeba někdy úterý a já vlastně letím v úterý, abych Pepovi pomohl postavit stan, protože ostatní dorazí ve středu a, a na to jsou třeba aspoň dva lidi, kteří jako to někdy dělali mm -hmm. a ví. Takže já v podstatě v 6 ráno, v úterý odletím a vrátím se v pondělí jako v noci. Jo. Takže my jsme tam spolu fakt třeba 5-6 dní. A uh, takže když prostě den dopadne nějak normálně všechno, tak samozřejmě jako večer, že co tam máme dělat, tak prostě večer sedneme, kecáme, dáme si, dáme si, dáme si večer, dáme si pivo. Uh, jak jsem i říkal jako před natáčením, že u nás jako je to taková jako centrála, že tam přijdou jiní Češi <tějí> se za náma building. podívat. Ne, ne, team building, ale prostě, hmm. když máš všichni hotovo, tak prostě přijdu třeba za náma na kafe nebo na pivo, nebo prostě se jenom tak jako podívat. A letos jsme to posunuli na jiný level a vozíme se u Šipky, a prostě po večerech občas zahrajeme Šipky, nebo v minule jsme si udělali nějaký turnaj. K nám chodí na jídlo zpřízněný tým ze stejné kategorie, který jsou z Jirska, takže. To, <laughs> to to jsou, takže my věcí. jsme tam takový jako do, do, dobrý mix lidí a všichni jako spolu tam vycházejí velice dobře. Takže takže na těch závodech je to fajn. Výborně. Motorky jako práce nebo motorky jako koníček? Co bys si vybral? Práce. Léto na pláži u moře nebo léto na závodní dráze? Hmm. Závodní dráhu už mám jako dost docela, takže spíš, spíš, <laughs> spíš u moře s rodinou. <laughs> jo. Ale bohužel jako tady se nedá vybrat jenom jedna možnost. No. Mm. Furt jsou obě. Dodávka nebo auto s vlekem? Dodávka. Závodní dráha nebo silnice? No bez pochyby závodní dráha. Máš papíry na silnici? nebo? Jak... No to mám, to mám. Papíry. Já jsem ještě vlastně to mám od 17, když to bývalo. Všechny, jako bez rozdílu. spousta bez rozdílu, závodníků, kteří sem přijdou, nebo lidí, s kterými se bavím, tak ani ty závodníci nemají papíry na motorku. Hodně velkou je má, motorku. brácha snad třeba v 25. si jeděla, no mm -hmm. možná i pozdějc. A, ale já jsem na motorce v provozu jel nevím, desetkrát v životě třeba. Mm -hmm. A to bylo ještě jako zdonucení. Ani ne dobrovolně <laughs> BMW nebo Ducati? Ducati. Aprilia nebo Ducati? Hmm, – Ducati. – Chopra nebo Enduro? – Enduro. – Starý Custom café Racer nebo nová motorka? No, – jako Ideálně žádná motorka. Už mám motorek, já už mám motorek. Jako já už mám motorek. <laughs> ne, já si to dělám srandu. Můžu to zase jako no rozvést? Jasně. Ale jak jsem říkal, jsem někdy jezdil na motorce a teď je, teď je vtipný, že jo, jsme se o tom bavili a všichni jako, že prostě jako jezdím na motorce, tohle. Já jsem fakt na motorce neseděl dva roky. Uh, za první za nějak asi jako úplně nemám potřebu, za druhý, jak jsme se tady bavili před natáčením, tak, tak nějak prostě jako si uvědomuji ty rizika a to už to asi jako úplně nepotřebuji v životu, už si nemyslím, že mám co dokazovat a za druhý si myslím, že už bych jako nic nedokázal. A, uh, a, nějak jsem to jako nažraný za těch 20 plus let. 23 let jsem sám závodil a teď vlastně čtvrtý rok tým, takže skoro mm -hmm. jako 30 let. No, takže, uh, takže závodu mám tak nějak jako plný zuby. zuby. Na druhou stranu jako bych asi jako bez nich neuměl, neuměl žít. žít. No. Jo, je to, ale ještě jsem to zapomněl, že žena žít. si nepřeje, abych jezdila motorce. Aha. Žena si Jak tam jste nepře. se seznámili? No, my se známe. Já mám vlastně dvě děti jako z, z, předchozího vztahu a s ženou se známe od 2019 a mhm. potkali jsme se úplně náhodou přes, přes kamaráda, který jezdí motokros, nebo jezdil. A on chodil s její kamarádkou. Takže nějak prostě jsme z... Pro to nějaký. nějaký... Nebylo to tak, že by byla na závodní trati, respektive taky ty klasické, jako jsou ne, ne, Girl ne. A, a taky další to tak jako, to je jako jedna z mála věcí, co lidi jako vidí, že prostě holky s dešníkama, ale, ale samozřejmě jsou závodníci, kteří jako mm -hmm. asi, asi to nějak jako využívají, ne, neužívají, využívají, nevím, ale uh, 96 90, prostě 6% závodníků <laughs> tak, tak vůbec jako na tohle jako neřeší a bere mm -hmm. to jako nutnou součást. Já jsem třeba a, a těch závodníků je hodně, že naopak je to možná jako víc čtvrt, že jsou tam ty, jako ty lidi a ty holky na tom startu, protože občas se ptají jako na hloupé věci. Mm -hmm. Takže Andrej uh, Andrejka, žena moje, tak je úplně jako mimo, ale pak z ní teda vylezlo, jakože s bývalým přítelem, tak jako mi fandili. <laughs> <laughs> Nevidíš. A taky svezeš na motorce, ne? Někdy? Někde uh, někdy asi jo, možná. A já nevím, jestli jsem to nezapomněl už. <laughs> A nebo jestli bude chtít? Jo, to asi možná, jo. Možná někdy, jo. jo? Zvažuju to, že bychom někdy si udělali nějaký výlet. No. Jednoválec, dvouválec, tříválec nebo čtyřválec? Dvouválec. Motorky jako... Počkat, to počka, tu už jsme se dostali. MotoGP nebo VSBK? VSBK. Světový šampionát, superbajkový, anebo britský tedy? Já nevím, to je těžký. To jsem říkal předtím, každý má svoje. No. Ale co se týče asi jako celkově to jako atmosféry, diváků a tak dále a těch, těch okruhů, ty ne prestiže, ale toho prostě, jako když to vezmu z pohledu diváka a z pohledu toho jezdce, tak jako, jak ten jezdec je schopný si to tam užít ty závody. Nemyslím užít jako to, ale prostě ty tratě jsou jiný. A ta divácká kulisa jiná, tak asi je to British Superbike. Mm -hmm. No já jsem neříkala, že tady prodávat jednoduché otázky, takže ne, promiň, že tě dostávám ale oni jako. dostávám Oni na, na, na to má, jako každý, každá ta varianta má nějaký svoje. No. Ale to se mi ještě, ještě vlastně se vrátí k těm závodům předtím. Uh, tak uh, prostě já teď zrovna jsem se s, tím, s někým o tom bavil a ono to i trošku navazuje na tu otázku, jak jsme se bavili že o tom hmm. týmu a takhle, tak, nebo na to téma. Tak uh, to jsou prostě takové fáze, že jako je sezóna, to já bych nejradši, prostě pomalu každý závod je situace, kdy by to nejradši všechno jako zapálilo a prostě už v životě nehla závody, jenže no, pak jsme třeba 14 dní doma a, a prostě už zase jako si těším na závody. To no. Takže jako já to, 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 to prostě mám rád. Není to, že by mě svrběly ruce, jako na motorce jezdit nepotřebuju, ale, ale prostě to, to prostředí mě baví, baví mě ten tým, mm. baví mě všechno to kolem. Přece jenom ten padok teď v tom World Superbike, tak furt je tam třeba 50-70% lidí, kteří tam byli za mě. Mm. Ředitel World Superbike je můj týmový kolega Bajvalej Olga Jerec, která má na starosti veškerou organizaci tady ty věci, tak tam byla za mě. Jo? Takže prostě je to furt jako rodina. A, a je to teda náročný kortež, když jako pětiměsíční dítě, že jo, tak, tak jako to velký obdiv ženě, že, že, že tohle snáší. Občas toho je hodně a jsem furt, jak říkám, ona v prdeli. Ale zase za nějaký čas to bude lepší a když budeme furt závodit, tak pak můžeme znít všichni. <laughs> <laughs> ale je to to, no, je to, někdy je to jako krásný, je to super, pak samozřejmě jsou chvíli, že přesně, že, jak že jsem říkal, že by prhnu. to člověk by to zapálil, mm -hmm. a kašal se na to, ale, ale asi nikdo uh, nikdo je málo lidí, kteří by to dělali, který by to dělali nějaký, nějak zjiště, jako třeba jenom pro peníze, prostě to člověk musí mít rád. A, a v týmu máme lidi, kteří prostě to mají rádi a dělají to rádi jezdí na závody, protože to mají rádi. To jsou přesně protože jsou to lidi, kteří mají doma prostě svoji práci, mají děti. A když řeknu třeba Tomáš je od nás, týklad, který má v každodenní práci na závodech, jezdí prostě z dovolených. Takže to, je, to dovolený. je úplně neuvěřitelný do toho teď stavil Barák, má jako roční dítě Míšut, ten ten zase ten zase rok s náma loni nebyl, protože se mu narodilo dítě, ale jinak má doma prostě firmu, servis a jezdí taky jako mimo svoji práci, tak jezdí na závody. Samozřejmě mají, mají za to nějakou jako nějakou vyplatu, ale, ale, ten čas jako si nekoupíš. A, a x dalších, Pepa, že jo, ten sice jako svobodný, Bydlí, bydlí, u rodičů, takže ten má jako volný, volný ruce, co se týče času, ale taky má, mají prostě rodinnou firmu, taky tam se nějakým způsobem podílí a kdyby neměl rád, tak se jako... Tak se jako Neutrhne, nedostane, tak, Což utrnese, ale, ale nevím, komu by se chtělo jet jako tři dny do Španělska kamionem, pak tam prostě fungovat na závodech a hmm. pak zase jako jet tři dny domů. No, takže hmm. jako to člověk prostě musí mít rád a dělat to rád a, a já to mám rád. No. To je super. A jsem Sup rád, že to doma chápu. Ještě snad to vydrží chvíli. <laughs> je dobrý, že jsi to tady teďka ještě zmínil. <laughs> jo, jo, <laughs> so jo tak, tak trošku budat. taková koumluvenka, že jo? <laughs> <laughs> Doufám, že to bude sledovat a napíšeném pod video. Určitě. <laughs> Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. Supermoto nebo Motocross? Motocross. Holka na motorce nebo klut na motorce? No, tak obojí je špatně, že? No, <laughs> Ale holka na motorce je hůř. Hůř? <laughs> tak já nevím, <laughs> jestli to, to nelíbí. To? to vypadá divně, já nevím, to je jako, to je... Počkej, ty jsi zmínil, že jsi měl uh, holandskou jestkyni v týmu… Uh, – Australskou Australsko... jsme měli na jeden závod, no. no a... Já nevím, je to prostě, já vím, že to zní blbě, je to tak jako, někdo si může naštvat, ale mně to prostě přijde sport, že samozřejmě Anna Karasko, že jo, mistrině mm -hmm. světa, Maria Herrera a x dalších jako závodnic, ale, ale jako když si to vezmeš kolik je těch chlapů, tak je procentuálně úplně strašně jako málo. A mě to nějakým způsobem nesedí. Mě to připomíná jako to, kdybych třeba viděl jako chlapa dělat moderní gymnastiku. To se stává, ale... No, ale jako vypadá to hrozně. <laughs> to není pravda. <laughs> ne, tak jako když je to samozřejmě to končí jako každý jiný a, a, zase buďme rádi za každého, jedno z je toho je holka kluka. buďme rádi za každého, kdo se jako věnuje mm. motorkám. No. Prosím pěkně, kdybych chtěla se ještě někdy jako. Myslím, uh, jim, co dostat do jakéhokoliv šampionátu nebo něco podobně, Já bych ty ambice chtěla bych trénovat. Myslím si, myslíš si, že ještě jako na to člověk ve svém věku má? V mém věku třeba nebudu ne. ti prozrazovat, kolik ne? Ne, ne, ne. Nevím, nevím kolik ti je, ale, ale uh, myslím si, že ne. Tohle musí být jako, pokud by to mělo záleží. Jo, pokud chceš nějakým způsobem jezdit na agentury nebo, nebo prostě v rámci jako národních šampionátů nebo národního šampionátu u nás, tak samozřejmě se na to dá nějakým způsobem připravit, ale kdyby to bylo tak jednoduché, tak ty, tak ty závodníci nejezdí prostě od 4 od 5 let. To musí být cílená, cílená prostě průprava, příprava. Pak samozřejmě potřebuje k tomu nějakou dávku, jako jak se říká, talentu, ale, ale troufám si říct, že jako víc než z 50%, tak, tak už je to potom o lidech a o, o, o nějaké činnosti. Takže Cíle si vědomi. největší jako vklady je prostě v jejich dětství, takže víceméně to, jako my už jsme na to starí. A... Je, to jako, je to jako v každém sportu, protože když třeba, ať je to fotbal, atletika, jakýkoliv sport, tak v podstatě třeba od 5 do 10 12 let, tak každý dítě se rozvíjí nějakým jedinečným způsobem, který už nejde později nahradit. Uh -huh. Potom jak nějaký další jako, další jako, jak bych to řekl, jako další věci potom člověk získá později, co se týče vytrvalosti, co se týče nějakých jako rozumů a tak dále. Vývoj, vývoj ale, ale, ten vývoj je daný a pokud prostě třeba do 10 až 12 let nebudeš mít tu základní motoriku, ty všeobecné pohybové schopnosti, tak už to nakonec získáš. A to, i kdybys to měla, tak uh, pak je další problém ten, a já to vidím třeba, když jsem učil lidi na motorce, ty, že, jak jsme se tady bavili, tak uh, taky děláš instruktorku, tak uh, už, už prostě máš takové návyky, mm -hmm. tak špatný návyky, že už jako se to blbě napravuje. Já mm -hmm. když jsem třeba učil lidi na, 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 na okruhu, a nebo samozřejmě mi prošlo i to uh, týmem, tak uh, s těma klukama, který je třeba 10 až 20, tak se dá ještě pracovat můžeš to nějakým způsobem jako přeučovat a učit jako ty mm -hmm. správné věci. Ale uh, pak, když jsem jezdil na okruhu s lidmi, kterým třeba bylo 30, 35, 40, tak už mají prostě návyky, které uh, třeba jako částečně odstraníš, ale oni stejně pak jdou jezdit sami a vrátí se zase do těch jako starých kolí. Takže tam už je jako problém, že máš prostě jako ty věci naučen, třeba ne, jo, ale nechci ti křivdit, ale, ale že už máš v podstatě jako všechno, už, už máš strašně jako špatný návyku. To je jako u mě, že jo. Já, když jsem z British Superbike se vrátil 2018, prostě jako její výkřik do tmy, jako asi na dva, tři závody do World Superbike, Spětují. tak já už jsem byl jako v pasti. Protože najednou byla motorka, která byla úplně jiná než těch 10 roků. ne, to bylo těch třeba 6, 7, 8. To jsem měli předtím, ale najednou, najednou kontrola trakce fungovala úplně jiným systémem, mm -hmm. motorová brzda fungovala úplně jiným systémem. Už to nebylo tak, že prostě kolik jsem přidal plynu, tolik ta motorka měla plynu. Mm -hmm. Už tam byla nějaká křivka prostě výkonu. A, a, já jsem skončil u toho po, po dvou dnech prostě marného snažení, že jsem prostě řekl, ať to všechno vypnou. A, a jel jsem prostě jako od school, protože já jsem nebyl na té nové motorce schopný jet a nenaučil bych se to. Uh -huh. Protože já tím, že jsem prostě uh, 15 let jezdil na superbajku, který, který, prostě nějakým způsobem fungoval, tak už bych se nenaučil na tom novém. Uh -huh. Už prostě bych měl jako problém uh, se naučit fungovat s tím, že tam přejdu, prostě přidám plný plyn a motorka si dělá, co chce. Že? Uh -huh. Pohodáš nebo nervák? Co seš? Já jsem jako v jádru asi pohodář. Jo. Umím být i nervák, ale, ale, jako to už musí jako být to. Čechy nebo cizina? Budějce. Budějice, to je Jižní jako Čechy. Jiná, jo, takhle. Jižní, já jsem to specifikoval. <laughs> Dobře. Ne, já mám rád, já cizinu, zase rozvedu, mám rád cizinu, strávil jsem tam většinu života, žil jsem v Itálii třeba a, a samozřejmě strávil mm -hmm. jsem asi půlku života někde v cizině po závodech, ale, ale nedám dopustit jako na, na Čechy a, a, především na, na jako Jižní Čechy. Mm -hmm. Město nebo Venkov? Venkov. Cesta po Rumunsku nebo klikaté silničky v Alpách? Jižní Čechy. <laughs> Dovolená autem nebo dovolená na motorce? Rozhodně. <laughs> s paní Počirákem nebo s paní v hotelu? Hmm. Jsi Širákový typ? Jako. Tak... Takhle, já jsem vždycky byl, já už jsem byl jako rozmazaný z cestování, jo? tak zase to rozvedu já jsem byl rozmazený z cestování, protože já jsem prostě jezdil, že kdysi ještě ve 250-kách tohle, tak prostě Austrálie, Malajzie, i v superbajkách Austrálie, já nevím, Africká, všude možně prostě po celém světě, takže já už jsem byl takový, že už jsem potřeboval jako nějaký své pohodlí. Ale teď třeba jako se ženou jako se snažíme víc pěstovat jako turistiky, tam jak tomu vedete, tak jako že hodně jako cestovala takhle jako na, na freestyle. Mně by to nenapadlo, ale třeba loni jsme byli dovolené, prostě stán jako s dětma, mm -hmm. nějaký, nějaký v Rakousku jezera, prostě tohle. Takže teď zase jako se mi to začíná líbit. Objevující Takže a kdybych to vzal jako zážitkově a kdybych to vzal v rámci rodiny, což samozřejmě jako priorita v životě, tak, tak určitě asi jako ten širák. Mm -hmm. Klobása na grilu nebo zdravý salát? Salát jsem měl včera, klobása. <laughs> Asi po pěti letech salát. Pivo nebo víno? Uh, to je těžký. Co ti máme doníst do, do boxu, do depa? A piva máme dost, že jsme z Jižní Čech. To je vlastně jediné místo v Čechách, kde se dělá pivo dobrý. Aha. <laughs> <laughs> já myslím, to, to, že spousta našich diváků to, s tebou nemusí ani úplně ne, souhlasit. Ne, asi když nebude. To třeba, třeba zrovna Miloš Čiák, ten by se hlásil. Ne? Já to máme myslím. takový, takovou hecovačku ští, asi už čtyři roky. Ten furt vyžaduje, uh, ten furt vyžaduje jako, já ani nevím, jak se to jmenuje, ta značka což uh, tam někde ze, ze Splzně, což my bychom nedali ani do kanálu. Jo, takže to je taková jako sranda. Ale, ale, já jsem, jako, jak jsem říkal, jsem jako ortodoxní budičák. budíčák o Takže... pivo předpokládám. Uh, jo, jo, pivo mám rád, ale víno taky. Chlebíčky, chlás nebo rock and roll? Jo, šiš, Maria, <laughs> rock <'n> roll. <laughs> těstoviny se smetanou nebo těstoviny s rajčaty? Uh. Asi by se mnou nesouhlasil se jako Pepa od nás týmu, i když je jediný jako na světě, ale smetana do těstovy nepatří. Takže... Jako z jakého důvodu? tak viděl jsi někdy v Itálii těstoviny ze No to ne, no. No. Tak tě prostě smetana do těstoviny nepatří. Kolo nebo běh? Uh, běh. Yoga nebo aerobik? No to už spíš jako yoga, to je lepší zlo. <laughs> 100 kliků nebo 100 dřepů? Není problém v obojí. 100 kliků. Šipky nebo bowling? Šipky. <laughs> Holky nebo motorky? Teď se zarazil. Ne, ne, nezarazil, to se nějaký ono si to odporuje, ale uh, já jsem šťastně ženatý a spokojený a takže motorky. Ano. Takže jako... Jsi to tak nechala, Když že jako... ne, ty jsi tam nedal tu tečku, tak <laughs> se na to ptá. <laughs> ne, tak, jde, tak, holky, jako to mám, že mám dvě doma. Uh -huh. a mám dceru a ženu, takže ty mám, tak já to doplňu těma motorkama. Uh -huh neprohráváš vlastně, Tím máš ještě syna, takže neprohráváš doma. Ne, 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 teď mám dva syny, takže jedno krásný dne budeme v přesile. Mm -hmm. Ale stejně to má. Jako tři, tři chlapy na dvě ženský furt, tak to není přesilo, že <laughs> To je jako furt hodně velký oslavní. <laughs> Kolik oslaví. máte koupelen? To na tři. <laughs> Kolik máte koupelen? No, Koupelnu máme jednu, ale já se asi do technické místnosti. <laughs> jo, tak. Koho jsme tady měli a říkal, že jo, Honza Toužímský, to je frontman kapely Arakain. No? No, no. A ten má čtyři dcery, manželku a psa Fenku. Ježišle. Šest jedna Chuda. prohrává doma. No tak to já asi třeba strašně vážím tchána, protože ten kromě manželky má ještě tři dcery. A to já si vždycky dělám srandu, doufám, že se na to nebude dívat to si paní, paní <laughs> moje milovaná paní Tchýně a všechny její dcery, včetně mojí ženy. A, tak já bych mu dal mé medaily. Jako. – Jo, to, za to zásluhy. Je, – je, No jen tak prostě bych mu dal medaily. On, <laughs> začal, on začal rybařit normálně, nebo začal rybařit jako uh, už strašně dlouho, tak já jsem říkal, že to jako, byť já jako nechodím na ryby, takže já to chápu, že já bych začal si v situaci taky. No jo, jenže co, jemu se nestalo. Uh, žena, že moje, tak, tak najednou si přála jako rybářskou výbavu a teď se chodí s ním na deběru. A dej to líp, než to mě to mě doma. Ne, což to ne, ale že, tak asi tam byl rád, že má někdy klid. Jsem si ne, najít jiný koníček. Jaký koníček si hledáš ty? A kam utíkáš? No, neutíkám nikam, tak já úplně jako nemám na výběr utíkat, protože ono. Koníček, tak teď mám jako ty šipky. Já mm -hmm. jsem, jak jsem říkal, tak jsem hrál badminton už jako kdysi v rámci přípravy, mm -hmm. pak běhání, to teď jako badminton úplně konec kvůli kolenu, běhání tak jako rekreačně. Ale teď teď jako občas ty šipky, že jednou týdně si jdeme jako zahrát do hospody a občas si zážu doma. To je tam samozřejmě nesmí taky chybět terč. Mm -hmm. A jinak moc neutíkám, protože je to jako je toho dost, no. když jsou závody, tak tak jsem ta? pryč, když mm -hmm. nejsou závody, tak samozřejmě jako nějaká práce kolem a, a potom děti, koníčky, protože mm -hmm. dvě děti, tak se střídám s jejich, s jejich mámou. Mm -hmm. A v podstatě jako jsou tak nějak půl na půl, takže to je prostě cestování, navíc je to ještě teda asi přes 20 km jako od nás, takže po nějaké jako cestování mm -hmm. a do toho pondělí prostě atletika, úterý scout fotbal, středa atletika, štatek fotbal. Jo, takže... Jsme rádi, že jsi tady. No, <laughs> takže vlastně si takže, tak tak super, no, no, tak chvátám, že jo, protože dneska odpoledne fotbal. Jo. A, kolik... ještě ce, na koně, a ještě na koně teda. To ale má spousta právě dětí, že mají zálebu v těch koních. No, no tak tepšíma. na... Uh... Andrejka, že na taky zaplatil nějaký kurz, protože my máme nevím, ani kilometr od baráku, tak máme právě jako mini pivovar a jsou tam koně a tohle, tak, tak to má jako takový mm -hmm. nějakých asi 8 lekcí, tak tam jezdí na nějakým mini Kolik nejlepších šampionů v hodu šipkama je v vašem pedoku superbikeovém? No, tam asi žádný, jsme sami jako hobíci. Myslím, že řekneš sebe. No, tak já jako z dalšíka nejsem šampiona, Tak jako nějak asi jsem se v rámci možnosti jako zlepšil. Tím, že občas trénuju. Ale rozhodně jako k šampionovi mám daleko. Kolik mistrů světa najednou se ve vašem pedoku objevilo? Jako přímo jako v našem zázemí. Mm -hmm. No, dohromady najednou asi dva, ale za jeden víkend asi čtyři. Mm -hmm. Ty jsi nedávno slavil narozeniny no, posledně, a dostal 30. si, dostal si hezký překvapení, kdy ti šel popřát k narozeninám mistr světa. Dva. To prak, dva dokonce. A ještě Baileys. A ještě Jaký to pro tebe byl pocit a bylo, zážitek? Bylo to fajn, protože, uh, protože jako to je věc, která se jako nestává, uh, nestává úplně často. Já jsem byl celkově rád, já jako si troufám říct, že to, bylo, že to byly nejkrásnější jako narozeniny, protože byť jsem teda jako nebyl doma, ale já jsem většinu narození tím, že prostě mám na začátku dubna, tak většinu narození jsem strávil někde na závodech, tak to bylo úžasné, protože k narozeninám jsem prostě mě čekal dopis od ženy z domova, který jsem měl někde schovaný, že? tak to byl jako na, na, začátek dne. Potom vlastně přišel Bailey's, který k nám chodí docela pravidelně na šipky, na pivo a ten prostě věděl, že mám narození nějakým způsobem, tak přišel popřát. Pak přišel, pak přišel to prak, což je taky hezký. Mm -hmm. A, takže to bylo celý fajn. Dostal jsem hezký dárek od kluků a jako z týmu, takže to, jako bylo to, byly to jako fakt hezký narozeniny. Povedený narozeniny. Jo, jo. Budeme se blížit ke konci. Chci se zeptat, jestli je něco, co by si chtěl na závěr zmínit, popřát divákům, nebo případně nějaké své poselství nebo radu, poselství. Nebo, nebo větu. <laughs> poselství, ne, ale... <laughs> poselství, nevím, jestli <jak> vymyslím. <laughs> ne, tak já bych chtěl určitě uh, divákům poděkovat za to, že vůbec jako sledují motosport všeobecně obecně jedno, jestli silniční motorky, motocross, enduro, plochou a tak dále. A tak dále, mototuristiku. A protože bez, bez tady těch lidí bychom jako neměli samozřejmě nějakou základnu a bez těch bychom nezávodili. A pak samozřejmě, pak samozřejmě jako celému týmu a veškerým lidem, kteří při nás stojí, jedno jestli letos nebo za, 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 celou dobu, protože bez nich bychom taky, jako, jak jsem říkal, si neplnili sny a nezávodili a nereprezentovali nás a, Možná neplnili jejich sny, protože já, vě, já věřím tomu, že kolem nás je většina lidí, kteří nás podporují, kteří to dělají rádi. A, a pak samozřejmě pak samozřejmě všem lidem, kteří jako přímě stáli v životě při závodech, a, a především teď jako rodině, protože kdyby nebylo, kdyby nebylo rodiny, tak asi by se tady ta práce v úzovkách koníček dělal hůř a, a bez. Bez jejich uh, tolerance uh -huh. si myslím, že by mě museli nakopat do zadku brzy. <laughs> Kubo, já bych ti chtěla moc poděkovat, že jsi přijal pozvání do podcastu, že jsme mohli natočit takhle inspirativní rozhovor. A dát, inspirativní. Aspoň dát. Já jsem se dozvěděla spoustu nových informací, což já jsem hrozně vděčná, že vlastně něco takového člověk může dělat a zároveň nasávat ty informace a předávat je dál. Takže bych ti chtěla popřát samý skvělý lidi na tvojí cestě stále, i když tam nebudou, tak ať tě to posune dál, ať si splníš ten největší sen, který máš a zároveň si vytvoříš ten další, aby si měl zase jako next level a ať se ti daří nejenom v týmu, ale i v soukromém životě. Já děkuji moc. I pro mě to bylo inspirativní nebo inspirativní. Přišel jsem na myšlenky, na který bych třeba nepřišel a, a já za život jsem dělal jako strašně moc rozhovorů všeho možného ražení, ať to bylo, ať to bylo nebo nějakých časopisů, ne úplně jako motorkový, nebo řekněme, byly to lifestyleový až, až po uh, specializovaně o motorkách, mm -hmm. tak uh, vždycky jsem měl rád prostě takovýhle rozhovory, kde se dá naprosto no, úplně v klidu, jako mluvit o všem. Uh, navíc teď už jsem uh, ve fázi uh, kariéry, v úzovká kariéry, kdy už jim jako jedno, co si kdo myslí a vždycky budu říkat jako upřímně svůj názor. To vlastně, mm -hmm. to jsem jí říkal, že ombre jsem přesvědčený o tom, co dělám, že se to, neříkám, že to dělám dobře, ale snažím se to dělat dobře. A e, já doufám, že třeba každý si z toho něco vezme. Já vždycky i u těch rozhovorů tak vždycky na něco nového přijdu. A poslechne <laughs> si ho zpátky? já, se, já se úplně jako nesnáším poslouchat nebo vidět. Já, když, jako byl jako když jsem měl ještě na motorce, bylo to v televizi tak dobrý, ale, ale hrozně nerad jsem se poslouchal. Uh, tak nevím, no třeba snad. Možná se podívám, jsem neříkal úplně jako kraviny. Takže jsem rád za takové rozhovory a já věřím, že třeba i to pomůže jiným lidem na jejich cestě, že to pomůže najít zase nový lidi, který, kterým bude uh, motosport blízký. A jak jsem říkal, no znovu musím poděkovat všem a, a jo, doufám, že mě ještě nezabiju doma. To <laughs> přijde Jo, Ne, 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 ne. Já ne. doufám, že ne. Já doufám, že ne. Děkuju, nebo i, a ještě si na tebe vymyslím další otázky, nebo mám na tebe vymyšlené, protože teďka nás čeká natočit, milí diváci, bonusový díl tady s Kubou smržem. A jsou tam většinou otázky, na kterých se by to uh, bojíte se ptát, Ježišme. a nebo uh, Kuba tam určitě vytáhne historky ze svých závodní kariéry, teďka začne přemýšlet a rozhodně zajímavosti, tak to najdete na Patreonu, kde nás můžete odebírat, podporovat a zároveň um, podporovat to, že tady vzniká něco novýho. Tak moc vám děkujem, děkujem, že jste to dokoukali a my jdem natočit teďka bonusový díl. Bojím se. <laughs> Mějte se krásně, čaute. Ahoj. Jaký to byl vlastně moment si uvědomit, že to pověsíš na hřebík? Tak už jsem byl unavený, já jsem se prostě, já už jsem tam chodil fakt, jak prostě kdybych na, nevím, za kasu do lídlu třeba. Jak to vnímáš ty sociální sítě a Co mladí tohle, závodníci? Tohle je velký problém, Tenhle názor a vlastně pohled je docela dost cený. Toto, to, teda, to tohle, by paradoxně, tohle by paradoxně nemělo být v tom bonusu, no, protože tohle by asi mělo slyšet jako, no, ne, jako opravdu tohle, to můžu nějak prostě, ovlivnit, máte... tak po nějaké době to hoďte normálně do nějaké fico verze, protože, jak jsem říkal, jsem na začátku, já jsem ten, který řekne, co si myslí. Jo, kdybyste potřebovali ještě něco poradit, není problém, mail, telefon, všechno. Jo, nebo... nebo Kdyby nějaký boviněli, dotazy, nás... napište na smrž, zavináš smržracing.cz a, a mějte se krásně, díky, že nás sledujete. Děkuju, ahoj. Dík. Dík. Třiš, jsme tomu dali pejný